Dobrý den, já bych vás tady rád přivítal na dalším pátečním setkání. Jsem rád, že jsme se tady sešli v novém prostředí v poměrně hodném počtu. Na úvod jako obvykle několik organizačních záležitostí. Já nevím, upřímně řečeno, jestli mám cítíšky, něco asi ne. Takže mi dovolte už, abych tady přivítal našeho dnešního přednášejícího, kterým je pan Vratislav Vaníček z Českého vysokého učení technického, který je významným historikem, napsal několik publikací z těch novějších jmen, například knihu o svatém Václavovi. A dneska nám tady poví něco o skepsi k legendám. Tak, vážení kolegové, touto přednáškou se teda na rozdíl od budoucnosti, kterou vidíme ve švýcarském CERNu, se obrátíme naopak do minulosti, do raného středověku. A téma teda zní, jaká skepse k legendám, jak rozumět starým zázrakům. Na půdě klubu skeptiků, tak jsem napsal první větu, musí mít slovo legenda zvláštní význam. V konvenčním jazykovém úzu totiž označuje vyprávění, které není nijak ověřené a má spíše ráz pohádky, zkreslení nebo přímo falzifikace. V období racionalistického osvícenství se vymezovala novověká skepse právě proti středověkým tradicím, relikviím či literárním legendám. Přímo očividným symbolem pověrčivosti se staly legendy, v níž docházelo často dosti naivním způsobem k porušování evidentních fyzikálních nebo biologických zákonů při prezentování zázraků. To byla také živná půda ateistické propagandy namířené proti církvím a věřícím. Samozřejmě to byla stará atmosféra té éry páry, přímočaré mechaniky, kdy se ta moderna jevila jako strašně jednoduchá záležitost prostě, odstranit staré a bude to fungovat. Zkušenosti z totalitárních režimů ale ukázaly, že vymítání náboženských pověr se nic nezadalo s metodami vymítání ďábla či honu na čarodějnice v temných obdobích minulosti. Je třeba připomenout, že vedení církve se podobných agresivních pogromů vždy obávalo. Mám třeba na mysli protižidovské pogromy ve 12. a 13. století, které provázely počátky křížových výprav, kdy zejména papežové vystupovali právě proti pogromům, které se stále znovu a znovu objevovaly v oblastech Lyonu nebo Poríní, kde vlastně těm motivacím tam patřila hospodářská konkurence mezi počínajícími městy a mezi Židy, kteří drželi ten mezinárodní obchod v raném středověku. Řekl bych, že klíčovou hodnotou, která se potom odhalila v období náboženských válek, se jeví svoboda svědomí. To je, myslím, taková hodnota, která se vrací a která je nepřekročitelná. Skepse tedy je důležitou výbavou ve snaze o porozumění pravdivé skutečnosti proti iluzím, trikům a podobně, ale opravdové znalostní poznání zahrnuje také pochopení či vysvětlení kontextu dané skutečnosti. Jinak můžeme být skeptičtí i ke smyslu samotné skepse. Připomněl bych tedy, že je nepochybné, že od náboženství nebo legend předvědecké éry stěží můžeme očekávat moderní vědecké standardy, třeba v komunikaci písemné. Přesto musíme z globálního hlediska zásadně ocenit, že právě prostředí středověké křesťanské církve udržovalo systematické kritické myšlení dobové z antiky a stalo se východiskem systému univerzit, které byly jako jediné na světě vlastně tehdy vytvořeny. Tím mostem tady byla teda latinská a řecká vzdělanost, kterou potřebovala církev vlastně ke svému provozu, abychom tak řekli. Je velice zajímavé, jak náročné to muselo být na evropském západu, kdy vlastně nikdo nemluvil přirozeným způsobem latinsky. Nebyl žádný
domácí mluvčí, který by mluvil latinsky. Byl to prostě umělý, zaniklý jazyk, který vlastně tradovala celá ta obrovská mezinárodní obec kněží, kteří byli teda spojeni vlastně jednak tím kultem a jednak samozřejmě tou vzdělaností. Jako. Co se týče postoje těchto intelektuálů církevních k legendám, tak vidíme, že tam se objevuje velice často skepse, také z jejich strany, někdy až pohrdání. Samotné legendy se staly potom v období renesance předmětem kritického studia belgických jezuitů. Jsou to takzvaní bolandisté, kteří vydávali a vydávají do dneška po několik staletí Acta Sanctorum. Tím bylo zahájeno kritické studium středověkých pramenů, kdy se teda zkoumají, vlastně srovnávají různé rukopisy, srovnává se prostě závislost mezi nimi a podobně. Čili je to taková spíše formálnější studium prostě veškeré to obrovského bohatství legend, který v Evropě vzniklo. Mohl bych zde ještě připomenout principiální skepsi proti svědcům, legendám a relikviím, kterou zaujali protestanté, jak to bylo zřetelné už od doby Johna Wyclefa. To, co je rozhorčovalo a co bylo vlastně nově podloženo kritickými analýzami písma v období renesance, bylo to, byla stará náboženská obava, že by Bůh mohl být někým prostředkován a nahrazován. Čili z toho vlastně vychází ta nedůvěra a přímo nenávist vůči svědcům, legendám, ikonám, relikviím a podobně. Čili jedná se vlastně o ikonoklasmus, to slovo znamená ničení obrazu, které známe z husitských válek, ale i za náboženských válek ve Francii, Anglii nebo Nizozemsku. Zejména bylo známé takovou velkou katastrofou kulturní, bylo právě likvidování gotických deskových maleb v Nizozemí, kdy se na náměstí prostě z kostelu vynášeli prostě ty věci a zapalovali. Dá se říci, že vlastně to byl vlastně stejný druh obav spíše než skepse, kterou vidíme dneska třeba i v islámu, nebo kterou vlastně tradují synagogy, prostě obava před znázorňováním Boha a před nějakým prostředkovatelem. Přičemž tím prostředkovatelem se vy a fakty stávali právě ti svatí. V čem jsou teda legendy typické, co to vlastně je a jakým způsobem můžou napomoci interpretacím nejstarších českých dějin? Tady bych formálně sdělil teda, že slovo legenda je odvozeno od slova lego legere, slovesa latinského, které znamená sbírat, vybírat, předčítat. A od tohoto jádra bylo vytvořeno substantivum ženského rodu legenda, legenda legendé, označující ten určitý fixovaný příběh. Legenda je tedy ve středověkém významu znamená čtení. Jak upozornila Anežka Vidmanová, náš nejlepší takový světový odborník na starou literaturu středověkou, tak slovo legenda neznamená to, co má být čteno, jak se to obvykle vysvětluje, když se vychází z toho slovesného tvaru, ale znamená to, co je čtení hodno, co přináší jisté exemplum, čili příklad, hodný k následování, který v celkovém kontextu dalších příkladů ukazuje cestu ke spáse. Čili něco, co je pro lidi, aby viděli cestu ke spáse. Konkrétně teda se legenda váže ke svědcům. Tady potom vznikla taková polemika, kterou rozvinuli marxističtí historici, kteří totiž o to, zda legendy vytvářejí světce, nebo zda světec svým životem vytvořil legendu. Trošku to připomíná ten spor, zda bylo dříve vejce nebo kuře, ale v zásadě se dá říci, u těch marxistů šlo o to ukázat materiální základy. Prostě, jo? Legendy vznikají proto, aby církevní instituce mohly manipulovat lidma, tak si na ně vymýšlejí legendy.
Zároveň to je spojeno s nějakými materiálními výhodami, jako jsou procesy a podobně. Naproti tomu ale se ukazuje, že vize svatých vznikají spontánně i mimo křesťanství naprosto všude. A samozřejmě jsou tam různá hlediska, která potom přicházejí do úvahu. Čili všude v křesťanském oblasti, v křesťanském světě vznikaly různé osoby, vznikaly úcty, bych tak řekl, úcty, které prostě se vázaly k nějakým osobám. Pravomoc ke svatořečení, takzvané kanonizaci, měli zprvu místní biskupové, ale potom se to přeneslo ve 12. století na papežství. Ten důvod byl v tom, že církevní vzdělanci právě cítili, že celá řada těch svatých po Irsku, po Británii, že to jsou vlastně pohanští bohové, kteří démoni, kteří se pouze změnili v nějakého toho světce. A nebo že vlastně vstupují do toho vytváření legend různý prostě politický místní zájmy. Čili tady musíme vidět, že ta elita církevní se dívala kriticky k těm věcem, nevymýšlela legendy, nevytvářela je. Samozřejmě pokud byli někteří svědci úspěšnými, tak jako podporovala jejich kult, ale to třeba jako Tomáš Akvinský, nebo takhle nesouvislo s tím, že Tomáš Akvinský by dělal nějaký zvláštní zázraky, ale z toho důvodu, že prostě byl vynikající filozof, který vlastně vytvořil pro to náročné myšlení 13. století nový obzory. Vlastně, čili ty svatí tam různým způsobem vstupují. Legendy sami teda jsou spojeny zejména s těmi svatými, kteří prolévají svoji krev. To nám zní tak jako hodně morbidně, nicméně takový prostě jsou jednak lidi vůbec, jak víme, ale především se jedná teda o starou tradici z antiky, čili na konci starověku, když dochází k těm pronásledování křesťanů, tak vlastně to pro nás, že někdo prolije krev, se bere, že to je taková jako nějaký zvláštní pečeť spojenecká s tím Bohem. A nějakým způsobem to navazuje i na Krista, který vlastně prolil svoji krev a to byla vlastně jeho oběť. Jo? Tady se potom dá říci, že vlastně těmito oběťmi vlastními vlastně křesťanství zakázalo jakékoliv jiné oběti z krví. Jako, jo? My víme, že všechny náboženství, všechny tady ty různý pohanský tady kmeny, tady Slované, Germáni, Keltové, všichni prostě měli obrovskou, dalo by se říct, zálibu právě v lidských obětech. Cezar popisuje ty stromy, které jsou prostě ověšeny lidmi, kteří potom se kolem se prostě dá sláma a potom, když to všechno hoří, tak lidé křičí a prostě bohové se radují. Tadyhle ten systém obětí měli i Římané, kteří o to postupně ustupovali. My prostě vidíme, že civilizační trend, který nějakým způsobem vždycky se časem rozvíjí, tak vede k tomu, že se tady to věci dávají na okraj, jsou příliš drastické a může to každého nějakým způsobem postihnout. U křesťanů šlo teda o princip prostě a církev dokonce šla tak daleko, že vlastně šla proti, že vlastně nechtěla ani, jako, že tam je ten princip nezabiješ, jako aktualizovala. To teda přenechávala tuto záležitost světské moci, ať se s ní vypořádá, jak umí. Čili ta církev vlastně se vytváří vedle té světské moci právě v antice jako úplně jiné společenství, které není vůbec vázáno k tomu státu a ty státní orgány, ale církev, a to vidíme právě u svatého Pavla v jeho epištolách, ten svatý Pavel vlastně byl římský občan, jak víme, byl to velmi vzdělaný muž a ten vlastně důvěřoval římskému státu. On tam má vlastně takový ty fráze jako typu, jako že co Bůh, co stát, jak rozhodne ten stát, to, že vlastně je to správný. Proti státu prostě my se nemůžeme jako nějakým způsobem vzpírat, my hledáme jiné hodnoty. Čili byl tady ten rozdíl, jako ten byl, to byl jako takový antický produkt, který potom se znova revokoval trošku jiným způsobem, takovým feudálním v průběhu středověku. Autory legend označujeme jako hagiografy. V rámci těch termínů ještě bych připomněl, hagiografové jsou teda ti, kteří popisují životy svatých, že řecké slovo to je. Tady bych ještě mohl zmínit, že
u těch, že při tom zachycování tady z těch zpráv šlo často o takzvaná božská znamení. Ti lidé si, tam se objevuje totiž, ta pozornost si všímá ne nějakých vyvolených lidí, ale prostě nejrůznějších lidí. My vidíme, že tam prostě se objevují ženy, děti, objevují se tam nejrůznější mrzáci, třeba otroci, císařové, všichni můžou být svatými. Jako, jo? V tomto křesťanství je mimo takový ten třídní, mimo tu třídní strukturu. A to, co on, tady je důležitá ta antropologická podstata, že každý člověk je tvor Boží, že má nějaké to spojení s Bohem, že by se to zjednodušilo. A zároveň teda se přitom objevují různá znamení, jimiž vlastně Bůh nějakým způsobem jakoby komunikuje. Tady se neřeší vůbec to, jestli ten Bůh posílá nějaký telegramy nebo něco takového. Prostě to se bere, že člověk není schopen poznat vůbec. Jako, jo? Ale postupuje se tak, že prostě my vidíme různé jevy, různé procesy, události, které si nějakým způsobem vykládáme. Nikdo neříká, že to je správně, tak si to vykládáme. To tak nikdo neřekl, nikdy. Jako, jo? Prostě takhle si to vykládáme, prostě o tom prostě přemýšlíme a život jde dál. Postupně teda u těch legend se vytvořila taková stálá žánrová podoba, kde je několik takových částí. Je tam vita, čili život, potom konverzio, obrácení, to bývá i u křesťanů, prostě žijou hříšně, ale potom prostě se obrací nějakým způsobem. Jsou to akta, čili činy. To prostě všechno zkoumali prostě ty komise, ti biskupové. Je tam to pasio, čili umučení, které je takovou vhodnou součástí. Je tam translácio, čili přenesení. To přenesení těla už samo o sobě bylo vždycky takovou slavností. Přinášelo se na místo trvalého kultu, do nějakého chrámu prostě. Samozřejmě, že to nebylo absolutně nutné. A pak tam jsou mirákulí, čili zázraky. Ty zázraky, a tady to všechno ostatní, nějakým způsobem poukazují na svatost toho jedince, na to božské znamení, který dává těm ostatním. V těch legendách se objevují různé obraty jazykové, říkáme jim locum communio, nebo topoi, což jsou teda různé fráze, které se berou nejen z legendy do legendy, ale ty se berou i ve veškeré latinské literatuře, prostě tam jsou citáty braný třeba z Ovidia, odkudkoliv prostě, protože celá ta vzdělanost středověká stála na recepci toho, co odkázala antika. Samozřejmě podle toho vznikají nová díla, ale ta nová díla vznikají až velmi postupně, až v tom 13. století vznikají ta veliký myšlenkový díla. Pro ty lidi, co to četli, ovšem každý ten topoj, každá ta věta rezonovala nějakým způsobem. Jo? Oni cítili v tom aluze různý. Jo? Na Bibli, na různý jiný, co četli prostě, jo, na nějaký výroky. Legendy se potom četly v klášterních komunitách. Byly to určitý období v roce, kdy mohly, třeba ty legendy někdy mají určitý počet částí a každý večer se mohly tou jednou částí zabývat, třeba před Velikonocema v nějakým tom období. Čiže oni si četli tu část a přemýšleli o tom a vedli takové meditace. Kromě toho se legenda užívala při mši, kdy teda vlastně jsou některé ta mše, si musíme uvědomit, že byla původně, nebyla prostě tak všude uniformní jako dneska. Uniformní záležitosti vlastně vnesly do církve, vznesl až Tridentský koncil. Tridentský koncil také vlastně dal přísné zásady vlastně kolem kanonizace a beatifikace. Předtím v tom byl naprostý zmatek teda. Třeba různé křesťanské řády a řehole měli svý svatý, který vůbec nebyl nikým uznaný, ale oni se takhle prezentovali a na Tridentu se ukázalo, že vlastně, když jsou rozšířeny, tak vlastně nebyli nikdy nikým vlastně kanonizovaný. Čili vlastně až ten Trident přinesl tu současnou církev, která prostě je takovou institucí, jo, takovou chytrou prostě, jo. Ale předtím to byla hodně spontánní záležitost, kdy ani mše neměli prostě žádnou pevný řád. Teprve postupně se to vytvořilo. Čili tady ty legendy se užívaly při mších. Dále legendy se užívaly při kázání. My máme takový krásný
pěkné doklady pro to, takzvaný homiliář Opatovický, to je velice tlustá taková kniha z poloviny 12. století, kde je zapsáno spousta kázání, spousta takových jako i řečí, jo, sermonů. A tam jsou i věci, které jsou ze starých dob prostě někdy, které se tradovaly v křesťanské tradici, tam něco z Německa. A pak tam jsou také vlastně česká kázání, čili vlastně ta konečná redakce byla proběhla v Čechách, patrně za biskupa Heřmana tedy. A tam jsou tři kázání třeba právě o svatém Václavovi, pak je tam kázání o svatém Vojtěchovi. A tam je zajímavý, že vlastně ten kazatel se tam obrací vlastně, je to na den svatého Václava, je to u hrobu svatého Václava, protože ten kazatel ukazuje na to, tady je on, jo. A obrací se na elitu vlastně, obrací se v podstatě na knížete, když ho nejmenuje, obrací se na šlechtu, tam mluví prostě o těch předácích a tak. A říká prostě, že prostě ten Václav, co si přeje, že prostě to dobro pro Čechy může fungovat jedně tehdy, když se bude vlastně naplňovat ten jeho odkaz, protože ten Václav taky se na nás může vykašlat prostě, jo? Žádná jeho povinnost, že by tam dělal toho úřadu jako pro ty Čechy. A jako velmi důležité je potom uvádí korupci, jo? Tak říká prostě ty zemští, tam říká, že zemští soudci, jak si nedodržují právo, tam je obrat, že zvracejí, jak si obracejí právo na ruby. Ten obrat, který už jsem zase také v Bibli, tam se to taky týká, zase soudců v Izraeli, ve starém Izraeli, v době, kdy začínalo teprve království v Izraeli. Takže tady vlastně vidíme takový společenský problém, jako který teda svatý Václav by měl plnit do dneška, teda zřejmě. Můžeme ještě přirovnat legendy, srovnat s rytířskými eposy. Tady totiž je zajímavé to, že tady je společná imaginace, jak ty legendy, tak ty rytířské eposy mluví o ideálech vlastně. To jsou ideální postavy, ideální příhody, jo, dobro, zlo se tam jako nějakým způsobem personifikuje. Takové ty pozdější legendy prostě personifikují Boleslava jako vraha, Václava, teda jako tu zrůdnou bytost, prostě jako ošklivý pán, prostě, jo. Drahomíra, že prostě byla pohanka, prostě, jo. A prostě takový to černobílý vidění, který ovšem zase v případě tady těch legend nemáme u těch původních, protože tady pak je takový ten proces, že ty nejstarší legendy vždycky k té události mají velký historický význam. Oni zachycují nějakým způsobem atmosféru doby, i když třeba ty informace jsou třeba pomontány nějakým způsobem, ale někdy to jsou jediný, který vůbec můžeme mít. Čili ta legenda, ty původní nejstarší legendy vždycky k těm osobnostem prostě mají svoji hodnotu, ale potom v průběhu té doby potom nastává takový manýrismus, že prostě se to prostě stále jako zjednodušuje. Šlo by to trošku hlasitě? Dobře. Tak já bych teďka přišel k těm nejstarším, k těm českým legendám nejstarším, čili teďka se budu zabývat těma legendama a pak budu uvádět ještě nějaký konkrétní příběh. Konkrétní příklady. Nejstarší legendy, které se zabývají teda českými, které máme v Čechách, z 9. a 10. století, se právě vyznačují tím, že mají vysoký stupeň prostě historické kvality, že tam je spousta velice dobrých informací. Nejstarší legendy se týkají Cyrila a Metoděje. Jsou to dva životy, takzvaný život Cyrila, život Konstantina Cyrila, život Metodějův, které vznikly v 9. století, byly napsány ve staroslovenštině a máme je doložený prostě v různých pozdějších opisech, zejména přes Bulharsko se dostali do oběhu. A tyto legendy nemají téměř žádný zázraky. To jsou prostě ten odraz, to jsou vlastně taková politická apologie programu těchto dvou rozvěstů, jak říkáme. Jo? Čili tam se prostě dozvídáme, jakou měli životní kariéru, kde studovali, jaký byl tam problémy v tom Cařihradě.
Jak potom teda tam řešili nějakou tu otázku, nějakou diskuzi s nějakými muslimy. Potom teda byl vyslaný do chazarského chanátu. Cestou zpět se dostavili na Krym. Na Krymu teda našli ostatky svatého Klimenta, který tam byl ukotven kotvou. Ta kotva pak byla takovým tím symbolem svatého Klimenta. Ten svatý Kliment měl být podle tradice třetí papež po Petrovi a Pavlovi, měl nastoupit Kliment. Ten pak byl vyhnán do vyhnanství někam na východ, někam na ten Krym nebo kam. Ten Krym byl vždycky teda pod takovou vládou těch civilizovaných zemí, jako v této době Řecka, v Byzance, ale byla tam samozřejmě už taková jako autonomní trošku pozice. Čili z toho Krymu přinesli ty ostatky svatého Klimenta a pak se popisuje teda ta jejich mise na Velký Moravě. Velice racionálně prostě. Moravský kníže žádá prostě o výchovu nových kněží, protože Morava prostě nemá dost vlastních kněží a ti, co tam působí, to jsou vlastně kněží, kteří teda patří do toho okruhu pasovského biskupství, ale on chce, aby tam měl i vlastní kněze. Jo, čili tady vidíme, a ti dva filozofové, je třeba říci, že ani jeden z nich nebyl v té době členem knězem. Jako jo, oni absolvovali i tu misi potom na Moravě a pak, že přešli do Říma a ještě nebyli knězi. Jako jo, což jen ukazuje prostě na ten odlišný charakter právě vzdělanosti v Byzanci, kde převažovala spíše světská vzdělanost, kde nebyla přerušena, nezanikla, bylo to spojené samozřejmě i s jazykem, řecký jazyk fungoval, nikdo ho nezničil, a kde vlastně kariéra všech mladých mužů spočívá v tom, že se nejdříve museli naučit Homéra prostě, jo? A bez znalosti Homéra prostě nemohou dělat velitele vojska. Takže prostě to jsou věci, které samozřejmě na západě vůbec neexistovaly, ale tady právě tím chci jen ukázat vlastně na ten zvláštní charakter těchto dvou legend. Ty legendy pak vysvětlují tu situaci velice, velice dobře, a teďka bych se pouštěl nějaké ty obrázky. Je tady právě zajímavý, že tyto legendy vlastně mají takový univerzální ráz, ekumenický ráz, jsou uznávaný jak na východě, tak na západě. Taky papež Jan Pavel II. Prohlásil oba dva světce za takzvané patrony Evropy. A ještě pak svatý Vojtěch také tež se k ním tak nějak hlásil. Tady teda vidíme na obrázku knihu, což je model, což je takový jakoby model, je to vlastně přeska, kterou také nosíme na opasku. Čili je to přeska nalezená v Mikulčicích, v hrobě nějakého, nevím přesně, teďka to úplně asi v hrobě nějakého velmože, nebo nějakým způsobem se tam takhle objevuje. Čili to jen ukazuje na to, že ta kniha, ten kodex, prostě tam byl určitou takovou zvláštní hodnotou. Tady vidíme teda Cyrila a Metoděje, když jsme se o nich zmiňovali. Je to taková, zároveň teda můžeme tak zmiňovat ten kulturně historický kontext. Tady vidíme teda Cyrila a Metoděje z obou stran a mezi nimi je papež Hadrián II. Oni tam přinášejí, to tam není nějak jako moc asi vidět dostatečně, ale přinášejí prostě nějaké ty relikvie svatého Klimenta. Jak víte možná, tak svatý Kliment patří k nejstarším asi pěti římským kostelům. Je to prostě patrová bazilika a toto je tam nakresleno v té podzemní části této baziliky. Já jsem teďka slyšel, že už ten stav té malby je špatný a že už takhle pěkně to nikdo neuvidí. Jedině, že by to vzali do ruky teda nějaký čeští restaurátoři, kteří by s tím pohli. Ale samozřejmě pro Římany je tady to naprosto bezvýznamná epizoda, jako, protože tam mají kresby ještě z antiky nějaký na zdech taky, že jo. Ale prostě patří, ovšem má to svoji hodnotu, jako jo. Bylo to udržováno po celý středověk. Je tady ten svatý Kliment jako třetí patron Říma. A tady je třeba říci, že oni sebou přinesli ty slovanské knihy a papež ty knihy položil na oltáře ve všech hlavních bazilikách římských, posvětil je a tím vlastně sankcionoval prostě tu církevně slovanskou vzdělanost. Ta byla založena na myšlence,
že jako Židé mají svůj jazyk, Římané měli svůj jazyk, ale i písmo, tak i Slované mají svůj jazyk a měli by mít teda svý písmo. Čili takhle vlastně vznikla ta církevně-slovanská abeceda. Známe tu fázi hlaholici a potom cyrilici, jo, to jsou takový ty, pak z toho vylezla ta azbuka. Jo. Samozřejmě dneska my nevidíme už takový ty rozdíly fonetický, jo. Dneska víme, že v angličtině jinak píše a jinak vyslovují, že prostě ta úzká vazba už není tak nutná, ale zkrátka rozhodně tady ta tradice nějaká byla a pro ty Slovany to bylo vnímáno tak, že oni jsou jakoby Bohem vyvolení být rovnocenným národem vedle těch Římanů, Řeků a podobně. Čili to křesťanství jim umožňuje takový vzestup. Jo? Stejně jako to pak vidíme u svatého Václava. Sice je to periferní země, dávno jsme byli křesťanama před ní, ale jsou jenom rovnocená, protože ta křesťanská hodnota a ta kulturní hodnota prostě je nadčasová nějakým způsobem. Čili to byl takový teda význam, který souvisel s těma nejstaršíma dvěma legendama. A teďka bychom se přesunuli teda do Čech, já bych teda vám tady jen tak pro kontext, abyste se, jako se dostali trošku do těch slovíček, tady do těch jmen. Tady vidíme nejstarší generaci, která žila v 10. století. A vidíme, že tam byli dva svatý, svatá Ludmila a svatý Václav. Byla tam abatyše mladá, byl tam Kristián, který byl vynikající spisovatel. My máme o něm doloženo od Saskýho, takového špičkového vzdělance, Bruna z Querfurtu, že Kristián navštívil v Římě synodu, která projednávala tam věc kolem sv. Vojtěcha a měl tam prostě vynikající latinský přednes. Čili to jsou zase věci nesmírně kvalitní a musíme si uvědomit, že to byl člen rodu Přemyslovců, jo? Že ty Přemyslovci teda byli velice kulturně asi vzdělaní lidé, nebo že měli prostě to IQ, prostě to jsou zaměřený. A také měli i takový fyzický předpoklady, jo? Oni byli vysoký až 180 cm, což v té době byla dost jako velká, dost jako neobvyklý a patřilo to k té elitě, měli takový ty úzký obličeje, čili ti Přemyslovci tady působili jako takový opravdu špičkový rod. A tady se potom dostaneme k těm václavským legendám. U těch, tady ještě, no, tady to konkrétně je ilustrace z legendy Václavský, kterou napsal Karel IV., ale ta pojednává vlastně o té první fázi christianizace. Čili ty Přemyslovci, který jsme tady předtím takhle viděli, tak ten Boží Vojta přijel křest na Velké Moravě a to bylo braný, tady vidíme ta ilustraci toho, jak je ten křest popisován v legendě Kristiánově, kterou napsal ten člen dynastie. Tady vidíme teda Boží Vojta, který sedí na zemi a tam u stolu sedí teda král, královna a arcibiskup Metoděj a on sedí na zemi, protože je pohan. A to je prostě motiv, který se objevuje i v jiných skladbách, v takové významné skladbě z Bavorska, kde se teda píše, že prostě nekřesťané musí sedět na zemi, i když jsou vysokými pány, a ten, kdo je křesťan, může sedět u stolu, i když je třeba nízkého původu. Jo, takže tady vidíme zase takový ten christianizační úmysl, takový zvláštní. Čili on seděl na zemi, ale potom se nechal přemluvit, pokřtil, nechal se pokřtít a stal se teda tím křesťanem. Co se týče teda toho souboru těch václavských legend, tak já bych tady jenom krátce zmínil, že to je taková složitá trošku. To byla problematika, která myslím si, že už je poměrně vyjasněná. Těch legend je zachováno přes 500 po celé Evropě v různých kodexech, v různých archivech, v různých bibliotékách. A to mám na mysli tu latinskou sféru, ale Václavské legendy také jsou všude v pravoslavných zemích. Kromě Václava to ještě legendy ludmilské.
rozhodující světlo na to vrhl Josef Pekař, který teda určil pořadí těch legend, čo je nejstarší pořadí těch legend. Teďka dále se trošku postoupilo. Předpokládá se teda, že nejstarší legenda vznikla, asi tak kolem 40. let 10. století a označuje se za legendu X. A poté, z této legendy potom vycházejí takové dvě hlavní větve a u té jedné větve prostě se objevuje první staroslovenská legenda. Ta staroslovenská legenda vznikla někdy snad v 60. letech 10. století. Pekař si myslel, že je vůbec nejstarší, ale to zřejmě tak není. A ta se vyznačuje tím, že klade pozitivní důraz na Drahomíru a na přemyslovskou, poměr na přemyslovském dvoře. Jako jo, a zároveň zdůrazňuje, že Boleslav sice udělal tu vraždu, ale vlastně tam z kontextu vyplývá, jakým způsobem byl k tomu vlastně donucen, že to byl vlastně svod během noci z hlediska těch ambiciozních družiníků, zejména toho Hněvsi, a že vlastně to vyřídili v opilosti druhý den ráno teda. A potom teda ten Boleslav se později kál, ovšem musel se kát velice opatrně, protože po tom zavraždění Václava došlo k obrovský genocidě celé té václavské elity. Jo, to prostě bylo, my to máme doložené dneska i archeologicky na hradišti Budeč, kde se nalezl hromadný hrob, abych tak řekl, z této doby přibližně, jo, jsou tam ještě další souvislosti různý, jo. Kdy se Kristián tam zmiňuje, že prostě se do Vltavy házeli i ty nemluvňata, jo, a Kristián sám říká, že všichni tady ty zabitý lidi z té elity, vlastně, že to jsou taky svědci podle jeho názoru. Čili toto zachycuje ta staroslovenská legenda. Jo? Ty legendy, které vznikají mimo Čechy, už tady to moc neznají. Neznají ty jména, neznají ty věci. Čili tady to je velice cená. Z té latinské linie tam je důležitá legenda Crescente Fide, čili což znamená, když rozkvétala víra, která teda shrnuje úplně všecko podstatné jinak, jako z té legendistické tradice. A je z 11. století, ale je to výpis z předchozí fáze té legendy stejný, která teda vznikla v 10. století, kterou už neznáme. A z té legendy X vznikla legenda ještě Studiorum Igitur, ne, Dominus et Redemptor Noster, Pán a Vykupitel, takzvaná Vavřincová legenda. To je legenda, která vznikla v Itálii na počátku 11. století a autorem byl opat Monte Cassino. Je třeba vědět, že Monte Cassino bylo původní klášter benediktínu, že to byla špičková instituce západního mnišství. Ten Vavřina, čili Laurentius, se pak stal arcibiskupem. A tato legenda právě nějakým způsobem má podobné momenty jako ta staroslovenská legenda. Zatímco v Bavorsku se potom rozvíjí ta legenda, která navazuje už rozvíjí ty motivy z Crescente Fide, jo, a to byla právě ta legenda Gumpoldova, která je velice taková taková květnatá. A potom přichází ta nejvýznamnější legenda z takového našeho historického hlediska Kristiánova. Kristián ji psal někdy v 80. letech asi, 10. století. Psal ji dedikoval ji svatému Vojtěchovi, jakožto biskupovi pražskému. A ten tam říká, že existují různé legendy, různě tady kolujou různé zvěsti, jak to všechno vlastně bylo. A on, že to dá do pořádku, čili on vlastně ta jeho legenda, že to shrne. Čili ta jeho legenda, Vita et Passio, života umučení o Ludmile Václavovi, ta je přitom ve skutečnosti církevní historií, dalo by se říct, toho křesťanství a té civilizace v Čechách. On totiž začíná přímo vlastně Přemyslem Oráčem, zmiňuje to Přemysla, zmiňuje, že tam byla nějaká ta věštkyně, neuvádí tu Libuši přímo, a říká, že tam vlastně vznikl ten český stát, jako to společenství Čechů, a potomky vlastně té věštkyně a tady toho Přemysla, že jsou vlastně Přemyslovci. Čili Přemyslovci jsou legitimizovaný takhle, že v tom vidíme první takový obrovský význam. Samozřejmě, že ta legenda je důležitá v tom bodě, že ukazuje, jak Přemyslovci odůvodňovali svoji vládu. A pak tam teda je vlastně také povídání o tom Cyrilovi, o Metodějovi
a je tam velmi zdůrazněný právě ten význam té církevní slovanské tradice. Čili ačkoliv tato legenda vznikla zřejmě v Řezně, kde teda působil ten Kristián, tak má pozitivní vztah k té církevně slovanské tradici. Víme, že za Metoděje tam byl rozpor s těmi bavorskými kněžími, protože tady vlastně se narušily jejich misijní prostory, prostě jo, zároveň se obviňovali v obě strany z kacířství podle z různých hledisek, ale to zřejmě přestalo být aktuální, když ta Velká Morava přestala existovat. Teďka obsahují tyto, zaměříme se teďka na ty legendy teda Václavský. Co tam teda obsahuje? Jednak tam jsou takové všeobecné obraty, které jsou tak působí jako fráze, jakože prostě panovník chránil vdovy, sirotky a starce, že byl štědrý a podobně. To jsou texty, které máme už v písmu ve Starém zákoně, už ty starozákonní králové byly prostě takovýhle. A ovšem nelze to, myslím, paušálně přehlížet. Já si myslím, že právě to, že to je v té legendě, má i svoji funkci, protože žijeme vlastně v době 10. století, kde se o Čechách napsal ten geograf Gumpold, že to je lid divočejší než tamní šelmy. Jo, takže Kristián jako říká, že ty Čechové si to Václava asi nezasloužejí zase. Jako, jo. Takže ty fráze prostě měly prostě pedagogický takový jako mít význam. Vedle těchto po všechných frází, ale potom tady máme konkrétní události. Jako, jo? To jsou historické události, které jsou velice celkem věrohodně, dají se nějakým způsobem vysvětlovat. Tam se teda hovoří o tom, jak to vypadalo po smrti jeho otce Vratislava, že píše se tam o zavraždění svaté Ludmily, píše se teda o tom, že teda ten Václav pak odstavil tu matku prostě od moci, ale zdůrazňuje se, že měl velký vzdělání. To Václavovo vzdělání bych přičítal tomu, že zřejmě byl určen na duchovní dráhu, protože vlastně, když byl dětskem, tak vlastně vládl jeho strýc Spytihněv a asi se čekal, že Spytihněv bude mít svý potomky a bratr Spytihněvu Vratislav, otec Václava teda, že jako nebude jako ten hlavní dědic. Čili možná z toho důvodu ten Václav jako syn Vratislavu byl určen tu duchovní dráhu, což mohla všechno realizovat Ludmila, která tam měla obrovský vliv, tam se zdůrazňuje prostě, jaký měla vliv pro církev, jak rozdávala dary různý. A i ta antropologický průzkum pozůstatků Ludmily ukázal, že to byla, když zemřela, mohutná žena, velká postava, prostě, jo, taková výrazná prostě, matrona teda, jo, která zřejmě teda ovlivňovala tam tu politickou situaci. Takže to, že byla zavražděná, prostě mělo nějaký důvod. A nebylo to patrně jenom spor mezi snachou a tchýní, ale spíše se tam došlo k převratu mladších bojovníků asi, kteří chtěli vůbec všechno tak nějakým způsobem ovládnout. Čili to jsou takový ty mocenský puče, který občas vidíme. Čili po smrti toho Vratislava došlo k tomu puči a tam se zmiňují ty legendy, že Václav byl vězněn vlastně. Jo? Čili vlastně oni teda provedli internaci Václava, zavraždili tu Ludmilu a ta Drahomíra zřejmě s nima byla schopna udržovat nějaký modus vivendi. Jako, jo? Čili ona vlastně to jako nějakým způsobem udržovala. Potom ten Václav jako nějak zasílil. Jo? Původně to jsou spory, jestli mi bylo 14, 13 nebo 18, když ta nastoupil vládu, já se kloním k tomu, že 18. V každém případě teprve postupně získal svoji pozici, to znamená prostě svý lidi, abychom to tak řekli. To je termín, který se užíval naprosto běžně dřív a užívá se úplně i dneska. Máš tam svý lidi, jo. Kumsují se svými lidmi, jsme přišli a ovládneme to tady všecko, jo. Takže prostě Václav to ovládl se svými lidmi, aby tak ušlechtili, že matku ušetřil, neuškrtili, jo, ponechal jí, dokonce, sice ji vyhnal nejdřív, ale pak ji dokonce zase vrátil nazpátek. A to zdůraznil potom ty legendy v Rusku, které teda v tom Rusku všechno bylo samozřejmě mnohem krvavější. Ten Václav tam byl ohromně přijatý jako světec, protože on vlastně ukazoval, že se nemůžeme pouze vraždit mezi sebou, my Rurikovci, abych to řekl,
ale že jako je třeba hledat jiný model, abych tak řekl, jo, ty vlády a rozhodně mít úctu k tomu panovníkovi. Znači, když ten Boleslav jakoby vyhrál tím, že se stal panovníkem, tak on byl zavržen, on se dostal prostě do pekel a prostě ten Boleslav nebyl vzorem. Jako, jo? Že vzorem byl ten Václav a vlastně v tom Rusku šlo to i o to, prostě mít prostě toho panovníka jako osobu, která je chráněná. Nějak. Tak to byla, to, dále potom ty václavské legendy ještě zmiňují různé detaily. Mluví se tam o poměru. Jo, když se zbavil té matky, tak nechal přenést tělo svaté Ludmily do chrámu svatého Jiří. Já teďka nevím, jestli tady ten chrám nějak mám speciálně. Nemám. Tady mám jiné věci. Tady se můžeme dívat na helmici. A tím vlastně zahájil takovou to svatořečení, dal by se říct, tý Ludmily. Zároveň ale vidíme, že on povolal k sobě, on se k tomu radil také s biskupem Tutonem, to jméno zní Tuto, to byl řezenský biskup a to byla taková velká šajba prostě v tehdejší době. Tenkrát se rozpadla ta východofranská říše, byl tam naprostý chaos. To byl mocný biskup v Řezně a ten Tuto schromažďoval velkou knihovnu, měl tam prej stovky rukopisů, jo, z celé Evropy prostě dostával dary. Tam ty velký kláštery St. Gallen a další, prostě to byly takové pokladnice spisů. Jednalo se hlavně o takové ty antické věci, samozřejmě o náboženské spisy. A on posílal ty knihy také do Prahy. Jo, my víme, že prostě byl úzký vztah, nastal mezi tím Tutonem a Václavem, a mezi dalším potom, další osobou, to byl Michal, takzvaný spolubiskup řezenský, který teda potom se stal biskupem po smrti Tutona. Tam byly ještě nějaké spory a pak prostě byl dlouho biskupem. A ten řezenský biskupové vlastně chránili tu pověst Václavovu nějak proti tomu jeho bratrovi. Jo, dá se říct, že to Řezno se postavilo pak zásadně za Václava, a vlastně umožnilo i ten svatořeč, takový ten kanonizační trend, který tam nastal. Tak toto všechno tam naznačují ty legendy jako celkem jako tak relativně dobře. A potom ještě zmiňují souboj Václava s kouřímským vévodou. Ten souboj teda probíhal, tam vlastně se objevuje tady ta helmice. Na té helmici je zajímavý, ty relikvie, druhotný, to znamená ty předměty dotýkané Václavem, pravděpodobně skutečně pocházejí z 10. století. Patrně je schromážila potom druhá manželka Boleslava II. Emma, která přišla z Francie, byla příbuzná přes bavorský rod a ta zřejmě zavedla ten Václavův kult, který už existoval nějakým způsobem, do těch formálních podob, který byl na západě běžný, to znamená schromažďování různých věcí, ta košile svatého Václava a podobně. Tady teda míní se samozřejmě košile ovšem z těch kovová, nikoliv textilní. Tady vidíme takový jakoby křížek a v tom souboji s kouřímským vévodou se popisuje, že ten Václav, že na něj svítilo slunce a že ten křížek zářil, že to vlastně byl kříž takovej. Potom se vedly spory, co tam vlastně je na tom veritý, až se ukázalo, že tam je teda veritý bůh Odin. Je tady ale zajímavá, tak samozřejmě atheisti zřásali, marxisté, jo, bůh Odin a ne Kristus, ale pak se ukázalo, že v Norsku byl právě uctívaný ten bůh Odin jako Kristus, protože on ten Odin totiž vlastně podle té tradice, která je složitá velice, indoevropský starý zdroje, byl pověšen na stromě hlavou dolů, jako byl přibit na strom, prostě jako oběť. On obětoval sám sebe. Jo? Že ta sebeobětování toho Odina nějakým způsobem to bylo jakousi paralelou, prostě vnímanou ve Skandinávii. Jako, jo? Takže asi z tady toho důvodu nějakým způsobem tady můžeme také s ním počítat. Jako, jo? No. Z dalších detailů ještě, co se týče té historické části, bych zmínil teda
asi zakládání vinohradů a vůbec jako pěstování vína. To vedlo k tomu, že Václav potom byl pokládán za patrona vinařů, ale dokonce ve 12. století jako patron opilců téměř. No? Také to vyhrodil Třeštík. A právě v tom homiliáři opatovickým se píše, že někteří lidé se vymlouvají na to svatého Václava, jako jo, jako že ten pil to víno a takhle, a že to víno prostě jako je prostě v pořádku. Jo, tak tam se píše v těch legendách, že teda samozřejmě pití vína s družinou bylo absolutní nezbytností pro formování sociální vazby. Jo. My víme, že dneska, když se sejdou chlapi v hospodě, tak ty tam vlastně formují tu svoji skupinu. Jako, jo. Ty se usnesou, že Sparta je nejlepší, jo. A migranti, že patří do plynu s cikánama společně, a ty to prostě vidějí jasně. Takže tady se popisuje teda, že ten... Tady si můžete, abych na vás... Nevýhoda je, že na vás budu prskat, když budete tady. Tak možná ve stoje to třeba bude lepší teda, no. Tak tam se vlastně popisuje, že Václav druhý den po té pijatice požádal kněze, aby se za něj modlil, daroval mu svůj nějaký oděv prostě drahej a prostě rozhodně nebyl propagátor, ale tak řekl, alkoholismu. A na druhé straně si nelze představit, že by ta družina nefungovala bez toho alkoholu. Jo? My, co se týče Přemyslovců, tak jedině u Soběslava I. ve 12. století máme zprávu kronikáře Kosmy, že Soběslav prej nesmočil rty v alkoholickém nápoji. Jako, jo? Ale to se mi zdá, že musí být nějaká nadsázka skutečně. Jo? A mínil tím asi nějakou extrémní formu teda. Důležitým takovým bodem v té vládě Václavově bylo tažení tažení, se omlouvám, že to nemám takhle, tažení Jindřicha Ptáčníka v roce 929, kdy se vlastně řešil ten problém vztahu Čech k vznikající říši. Tady zase bych chtěl říci, že ty kroniky v tom vůbec žádný problém nevidí, ani legendy, ty legendy v tom vůbec nevidí žádný problém, ale důsledkem toho setkání, této války, abych tak řekl, která skončila smírem, bylo, že Václav založil kostel svatého Víta. A my víme, že teda právě ten Jindřich Ptáčník, což byl vlastně, měl titul vlastně saského krále a krále Franků, jo, žádný Německo neexistovalo, žádný Němci nebyli prostě. Termín Němci se užíval ve slovanském prostředí a měnili se těm spíš Bavoři jako nějak. Jo. A to se pak rozšiřovalo, ten termín. Němci jsou ti, kterým nerozumíme. Jo. To je takový mlhavý termín jako poměrně. Jo, ale Němci sami neměli svůj termín. Jako, jo. Oni pak ten termín Tedesky, jo, to Němci vlastně vznikl v Itálii, když oni psali, zase Italové mluvili o Němcích, to jsou ti tam ti, jako, jo, kteří, to se spojuje potom to nějak trošku s těma teutónama, nebo nějak takhle prostě, jo. Čili ty Němci samotní jako národ vlastně nebyli, ale můžeme říct, že se vytvářeli, že tady byla blízká jazyková ta. Nicméně my vidíme, že ty vztahy mezi těmi kmeny, které rozhodovali, Sasové, Bavoři a tak, tak vůbec nebyly nějak zvlášť růžový teda, jo? A rozhodně teda za toho, v tom prvním století třeba to, ten stát vůbec nebyl jednotný nějak, z hlediska nějaké flexibility. To byly pouze závislí, místní vévodové bavorští prostě byli závislí potom na tom králi, jako který se tam snažil dosadit někoho ze svého rodu. A tím vzorem pro ten proces té integrace bylo království Karla Velikého. A Karel Veliký vlastně, který vycházel z té říše Franků, která vlastně zase vycházela z Galie, to byla vlastně románská tradice taková, spojená s církví a s papežstvím, tak ten vlastně chtěl jakoby obnovit západořímskou říši znova. Jako, jo? Čím jim nešlo vůbec o nějaký Německo, neměl tušení o nějakém Německu, ale chtěli vytvořit prostě novou římskou říši, která by obsahovala celý západ, samozřejmě s těma barbarama, s těma slovanama a nějakýma těma
dánama, jako jo, dohromady, ty by se nějakým způsobem k tomu připojily. A byla to vlastně protiváha potom té byzantské říši. Jo? Byzantská říše, to je ten východ římský, říše východořímská, Nový Řím a Starý Řím je tady to. A toto podporovali všichni vzdělanci. Jako, jo? My vidíme, že i ty vzdělanci třeba u Dietmara Merseburského z počátku 11. století, tak to byl prostě Sas, pochází ze saské hraběcí rodiny, ale prostě jeho myšlení je evropský. Jo? On nemá žádný německý nebo jako saský myšlení. Prostě, jako, jo? A oni měli právě snahu, aby někdo to potom Karlovi Velikým převzal. Jako, jo? A ty Sasové, ty byly původně úplně na okraj. To prostě byl nejbarbarštější prostě část té franské říše. Také vidíme, že za to Jindřicha z Ptáčníka, oni neměli pořádný hrady ještě, neměli pořádný jezdectvo. Ten kronikář Vidukind píše, jak dával dohromady teprve, jak uplácil Maďary, aby na ně neútočili, nepustošili ty území. Maďaři si tam odjížděli každý rok do Saska pro tribut, jo, který naložili do vozu a odjížděli do pusty prostě. Jo. A Sasové prostě tam vždycky připravili pro ně, aby to odvezli. Tak prostě to všecko jako nějak mělo potom se obrátit lepší tím, že vlastně v tom vidím takovou tu německou plánovitost. Ovšem, takhle tvrdí ten Vidukind, jako jo. My se budeme připravovat na tu válku a pak ji vyhrajem. Čili takhle to skutečně dopadlo, pak ty Maďary porazili. Ale ještě předtím, jako v rámci ty přípravy vlastně, oni si vytvářeli ten prostor a zautočili na ty slovanské území. Ty slovanské území totiž Maďaři užívali jako průjezdní území. Teďka je takový problém, zda Maďaři útočili také přes Čechy, jako, nebo nikoliv. Třeštík si myslí, že že Přemyslovci byli spojenci Maďarů. Já si myslím, že tomu tak nebylo, protože všechny dobové anály vedené v klášterech v Bavorsku a ve Švábsku zmiňují vždycky, kdo co toho roku udělal, s kým kdo se spojil. Tam spousta detailů, ale Čechové tam nikdy nejsou jmenováni jako spojenci Maďarů. A ten maďarský útok, který se vedl do Saska, se vedl patrně přes řeku Otavu. Tam byla taková ta jižní cesta, kterou užívali Frankové na konci 8. století za války s Avary. Čili tam přes jižní Moravu, jižní Čechy, přes řeku Otavu, jo, přes Plzeňsko nějak se dostávali do toho Saska. Ty Přemyslovci ovládali jen tu severní část, prostě severní a střední část, tu severní ani moc, až tam prostě to nevíme úplně přesně. Ale byl tady ten chrám svatého Víta a ten je tam prezentován v těch legendách jako nesmírně důležitý, protože se tam mluví o proroctví nějakým toho biskupa Tuta, který říká, že to bude chrám, který vzroste do nebes prostě, jo. A potom ten Václav se prej rozhodl teda, že už nechá ty vlády, jako, že odejde do Říma, stane se mnichem, ale že musí ještě počkat, až se dostaví ten chrám svatého Víta, a že chtěl předat tu vládu tomu Boleslavovi. A ten Boleslav řekl, no ale to já už nechci čekat, naštval se, že on neodchází do Říma, a tak připravil tu vraždu. Tak je to tam je v těch legendách. My z toho vidíme, že tady byla nějaká tradice kolem toho svatého Víta, která byla nesrozumitelná fakticky. Jako, jo? Nikdo nevěděl přesně, v čem tam je vlastně ten háček. A někteří historici se domnívají, že to mělo být založení biskupství, že tam mělo vzniknout biskupství jako, s tím svatým Vítem. Jako, jo? Ale je to prostě ještě trošku, je to dost nejasný. Čili přesto ten svatý Vít tam hraje nějakou roli, ale ten Jindřich a vztah k říši vůbec nikdo neřeší. Tak to jsou takové historické motivy, které tam vidíme. A potom v té legendě jsou další motivy, které jsou velice zvláštní a originální. Ty právě paradoxně nejvíc upoutaly imaginaci ve středověku i v době barokní. Když třeba víte, že existuje nějaká anglická balada o knížeti Václavovi, o dobrém kníže králi Václavovi, tak ta balada reaguje na trošku pozdější legendu Václavskou, která se rozšířovala zřejmě po Evropě. A tam také vlastně tyto zvláštní zázraky jsou jako v centru té pozornosti. Já teda se pokusím je přečíst, jako jo, a k tomu se podíváme na ty obrázky. Ta legenda Crescente Fide teda říká, v čase postním
putoval kníže Václav do kostelů od města k městu, pěšky a bos, takže v jeho šlépějích se objevovala krev. Ta anglická legenda tam potom má, že ten podiven, ten jeho služebník, si stěžoval, že je zima a Václav řekl, choď do mých, stoupěj do mých šlépějích, tam je ta krev, tam se zahřeješ. Jako, jo? To má být jako svatá krev nějaká. Potom stával v době žní, či to už není zase doba postní, ale text navazuje, vstával ještě v noci, odcházel kradmo na pole, požínal pšenici, nosil do svého domu, zde ji mlátil, připravoval a podobně. A pekl z ní oplatky. Tak to máme tady zakresleno. Toto je Valislavova Bible. Tady máme teda tyto technologie. Čili tady vlastně on seká tím srpem, jak vidíte, to obilí. Váže ho a tady potom dochází, tady má toho služebníka Podivena. To je taky zvláštní jméno, Podiven prostě, jo. A objevuje se nejdřív v Bavorsku, v Gumpoldově legendě, vůbec nikde, jako předtím nebyl, jako. A tady teda se pečou ty hostie. Tady ty legendy se úplně vyžívají v tom, že do detailů popisují, jak se to peče. Každá legenda vždycky to má ještě detailní, ten Gumpold tam má úplně nejdetailněji, jak se to musí pečlivě prosýpat a nejen tak nějak. Ale určitým způsobem se musí prosýpat ta mouka, aby ta hostie skutečně byla. Potom teda zároveň chvátal za nočního ticha, zase v noci, na svoji vinici a česali zde hrozny, nosili je do světničky. Čili tady to máme opět přesně ilustrovaný. Tady už jsem z toho nepoznáme, že se to odehrávalo v noci. Jako, jo? To je prostě takový žánrový obrázek. A to, že se to odehrávalo v noci, to vlastně mátlo všechny pokračovatele. Protože ty legendisti si jen tak nevymýšleli zase, jak je taková ta představa. Všichni opsali, že to bylo v noci, ačkoliv nikdo nevěděl proč. Jo? A bylo by jednoduché to vynechat jednoduše. Prostě, jo? Oni to tak naznačili. A ještě navíc vlastně se tam naznačuje, že to vlastně byly krádeže. Jo? Že to byly krádeže. A ta legenda z 13. století potom, aby to uvedla na pravou míru trošku, tak řekla, že on v noci chodil na tu vinici, že tam kradl to víno, ale pak, že to nahradil a že to stejně byla jeho vinice, takže to vlastně nahradil pouze tomu nějakému člověku, který to tam řídil, prostě, aby nedostal pokutu nebo co, prostě, jo, jsem nahradil prostě tu ztrátu. Čili, že to byla taková, abychom mohli říct, nějaká hříčka nebo co. To důležité tady teda je, že on vlastně připravoval Eucharistii. Jo, čili víno, svěcené dnešní víno a hostie prostě patří na mši a Eucharistie je vrcholná část mše. Znamená to teda spojení s Bohem a zajištění prostě budoucí spásy, nebo příslib budoucí spásy. Samozřejmě, že to je složitější, ta spása. Nicméně pro ty lidi to bylo takto dělané. My teda, tadyhle, o tom se teda vedly diskuze, jak je možný teda, jak tady to interpretovat. Záviš Kalandra to určitým způsobem charakterizoval. Záviš Kalandra byl pro zajímavost teda levicový intelektuál, který ho popravili komunisté v roce 1950. On se dopustil toho, že v 30. letech kritizoval Stalinovy procesy moskevský a Sověti mu to samozřejmě nezapomněli a jakmile to tady ovládli, tak v roce 1949 prostě ho zatkli pro špionáž společně s Horákovou a patřili k těm čtyřem lidem, kteří byli popraveni. Ale ještě předtím teda stačil Kalandra napsat knihu České pohanství. On byl takový intelektuál toho surrealistického typu, prostě jako. A to ty legendy on vykládal v takovým prostě z takového hlediska, částečně etnografického, z takového hlediska prostě, že se jedná vlastně nikoli o historii, nýbrž o mýty.
A že vlastně byla to taková trošku jako kulturní antropologie, která později teda nastoupila v další generaci. On teda říká, těžko si můžeme představit kníže. On kritizuje historiky totiž, pozitivisty, kteří prostě se úporně snažili hledat v tadyhle tom nějaký historický jádro. Prostě, jo? Že oni říkali, ty legendy to jsou takové vyprávěnky, ale nějaký historický jádro tam je a my to historický jádro musíme nějak situačně najít. Jo? Tak on teda říká, že historický jádro tady nelze najít, že si nelze představit prostě knížete, který v noci chodí pro vodu, připravuje víno, v noci krade dříví. Říká, mohla by to být morbidní přemíra zbožnosti, přemrštěné detaily si vymýšlejí legendisté. Nebo si máme představit náboženského šílence na trůnu, který opravdu místo spaní žal pšenici, kradl dříví a tak dále. Čili on se vlastně tady zesměšňuje, prostě takový ten pozitivistický postup a říká, že odmítá teda historickou redukci, ale místo ní navrhuje mytologickou redukci. Čili legendy podle jeho názoru nezachycují historické děje, nýbrž pohanské mýty, které v tomto případě jsou spojeny se kultem měsíce a s vírou prostě v zázraky v této souvislosti. Čili měsíc je označován jako obrovitý žernov, přimletí obilí, který všecko semele. Objevuje se takzvaný muž v měsíci v nejrůznějších legendách na celé zeměkouli, zejména teda v Evropě, v germánských oblastech a podobně, který údajně se dostal na měsíc za polní krádeže v noci. Ve Švédsku vidí v měsíci dva muže s vědrem vody. Kdysi ji nabírali, aby uhasili měsíc a ten si je přitáhl k sobě. Teď to nám nepůsobí tak moc logicky, ale to jsou folklorní prostě výpovědi. Že? Folklorní výklady jsou takový nelogický, poměrně nejasný. Nicméně samozřejmě lze přeložit nějakým způsobem. Kalandra teda se domníval, že se podařilo do křesťanské pohádky o Václavovi vtáhnout teda to vědro s vodou, přeměnit ten pohanský mýtus v legendu. Personifikací luny a měsíce je pana nebo panic. V latinských legendách je svatý Václav stejně cudný, stejně panický. Takže Kalandra tady, je třeba ještě říci, že Kalandra nevěřil na historickou existenci Václava. On se domníval, že všechno tady je prostě vymyšlené vlastně, že to jsou všechno transformované legendy. A teprve se zastavil až u toho Boleslava I., který teda skutečně se objevuje, jako nelze už popřít, ale řekl on tak částečně taky vlastně legendistická postava. A ještě se domníval Kalandra, že vlastně ty legendy ve skutečnosti nevznikaly v 10. století, ale až později. Čili tady ovšem proti tomu je třeba říci, že už v 10. století je Václav zachycen v martyrologiu, čili v seznamu svatých řezenské diecéze, jo, kde se píše, že to je dux justus et religiosus, čili spravedlivý a nábožný vévoda. A také se tam zmiňuje, ten zápis je velice obšírný, vzhledem k tomu, že tam jsou krátké většinou zprávy, jako svatý Florian byl zabit, jo, a nic víc, tak tady je vysvětleno, že vlastně byl zabit svým bratrem Boleslavem. Jako. Také máme zprávu ještě jiný, zase od kronikáře Vidukinda z 60. let, že kníže Boleslav měl bratra, o kterém se vyprávějí zázračné věci. Takže nelze popřít, že Václav existoval, ty legendy lze taky zařadit. A teďka je otázkou, proč by vlastně měli tu personifikaci dělat, ty transformace pohanský právě český kníže, protože tyto zprávy nemá ta staroslovenská legenda. Čili staroslovenská legenda nemá ty noční práce, nemá tam tu pšenici ani to víno prostě, jo. A lze teda... Třeštík se domníval, že možná tady se popisovaly práce, kterou dělali kněží, mniši v klášteře svatého Jimrama v Řezně, kde teda vznikaly některé legendy, ovšem ten klášter jako byl reformovaný až po
až v 70. letech 10. století a tady to je starší, prostě tam je jiná. Tady se nemluví, prostě toto nesedí. V každém případě, ale samozřejmě mniši vždycky dělali tyto práce, mohlo to nějakým způsobem tady motivovat. Ve skutečnosti ale my vidíme, že vlastně tady asi došlo po, zase vidím, známe ze všech možných zpráv legendistických, že po zavraždění Václava v roce 935 došlo k vyhnání zahraničních kněží. Ty kněží byli obráni o veškerý majetek, byly jim sebrány ženy, které měly, a byly vyhnáni za hranice. K těm ženám bych řekl, že církev v této době neměla žádný majetek. Veškerý majetek, který mohla mít v tom systému vlastnictví, který byl, který nebyl individuální vůbec, tak mohli mít prostě nějaký důchody z nějakých knížecích míst, který zase kníže od někde vydřel. Jako. A my víme z konce 10. století takzvané adhortace svatého Václava Vojticha, tak tam se popisuje otázka těch žen kněží. A ten biskup tam jako nějak požadoval, aby ty kněží žili bez těch žen, protože by to zlepšilo jejich morální postavení, protože oni zase kritizovali ty pány feudální, kteří měli mnoho žen. Jako, jo? Čili to mnohoženství nemůže kritizovat někdo, kdo má aspoň tu jednu ženu, když nemá mít žádnou ženu. Takže a ty právě argumentovali tím, ty kněží, že bez těch žen by umřeli hlady. Jo? Ty ženy jim prostě sehnali jídlo, ty se o ně starali, oni vlastně s nima bydleli a zajišťovali vlastně ten, nikdo jiný se to prostě nestaral. Tady neexistovala žádná organizace církevní prostě. Jako, jo? Takže tím chci jenom tak nějak, tam se předtím psalo, že Václav přijímal kněze, kteří přicházeli z Bavorska a ze Švábska. Oni přicházeli proto, že do těchto území vedli útoky Maďarů. My víme, že Maďaři teda byli pohanský národ, který prostě kam šel, tak tam všude všechno zlikvidovali, všechno tam hořelo. A myslím, že to byl jeden z motivů, proč teda šli do Čech. Samozřejmě potom tady byla nějaká ta pověst, že tady jako je štědrý panovník. A přicházeli s knihami a s relikviemi, co tam píše. Jo? Čili tady zase vidíme ten princip té vzdělanosti. A tito kněží potom zase byli teda chápáni, že to jsou vlastně spojenci Václava. A ten Boleslav je teda nechal vyhnat, nebo respektive vyhnali ho ta jeho družina. Někdy se uvažovalo o tom, jestli to není jako pohanský spiknutí, ale to zřejmě naprosto nikoli. Ten Boleslav se projevuje velice křesťansky i hned potom zase vůči řezenskému biskupství, usiluje o založení biskupství v Praze, dává první dary biskupu, připravuje, vymínil si 20 nějakých vesnic, které mělo dostat biskupství do začátku, jako někdy před svou smrtí. Takže tady nelze mluvit o nějaký proticírkevní politice. A my ale vidíme, že ty kněží teda uprchli do toho Bavorska a tam prostě vznikly ty první legendy. A ty první legendy reagují vlastně na to, jak si počínal Václav jako nonkonformní vévoda v době christianizace, kdy vlastně celé to obyvatelstvo žilo prostřednictvím obětí, které dávali přírodním živlům. My tady k tomu máme samozřejmě další různý analogie, třeba v Norsku, jo, kde prostě ještě 100 let po Václavovi byl tento problém, tam to řešil svatý Olaf, který byl králem norským, který poprvé dal dohromady Norsko jako království s nějakými ostrovama kolem. A ten prostě řešil ten problém, že na jaře, na podzim a na Vánoce takový ty tři hlavní přírodní body, jako prostě Velikonoce, Vánoce a potom tam svátek svatého Václava vlastně, jo, tak se konaly všude po Norsku oběti ásům, což byly ti bohové, ten jeden rozrod bohů, prostě germánských nebo pohanských. A ty sedláci dokonce, když byla neúroda, tak říkali, že za to můžou křesťané vlastně. Jo? Že ten křesťanský Bůh vlastně znemožnil, aby vyrostlo to obilí, protože jedině ty ásové můžou zajistit, že to obilí prosté. Jako, jo? A to se pak řešilo různě. Většinou se to řešilo tak, že se světilo to obilí. Jo? My vidíme, že vlastně svěcení obilí třeba v Bavorsku snad existuje do dneška v některých vesnicích, už spíš jako folklor samozřejmě.
A to posvěcování obily, prostě bylo to obětování té přírodě bylo důležité. A my také vidíme vlastně, že se mluvilo o tom, že prostě byly různé, že se vyžadovaly nějaké oběti na Václavovi, aby se účastnil nějakých žertev, jako jak se to překládá. A také vlastně ten svátek, kdy byl zavražděn, toho 27. září, den před svou smrtí, to byl svátek Kosmy a Demiana, tak tam vlastně to byl taky svátek spojený asi právě s tajtou obětí za úrodu. Za to, že vlastně úroda byla, ale zároveň to je na příští rok zajištění. Či ta oběť za tu úrodu, za plodnost země, plodnost zvířat, lidí, za dobrý rok, za slunce, za počasí, tak to všechno byla prostě jedna veliká oběť, která se tam konala. A tu oběť tam připravoval, tento obřad tam vlastně připravoval ten Boleslav. My tam víme, že ten Boleslav říká, ten Václav chtěl odjet původně, účastnil se mše a řekl, teďka odjíždím, jako jo. A ten bratr říkal, nemůžeš odjet, protože tady jsem shromáždil všecko možné pití, jo. A to pití prostě, tam se rozebírají to, ta legenda chorvatská tam říká, prostě naznačuje, že to bylo jako víno a ještě nějaký jiný pití prostě, jo. Skoro že tam prostě spousta jídla, pití prostě, jo. A dělali tam potom ten obřad, že jezdili na koních do kolečka prostě, jo. Což lužečí Srbové dělají do dneška na Velikonoce, jako jo, v rámci plodnosti polí a takhle. Takže tady máme prostě vlastně celou řadu indicií, že se tady konaly prostě rozsáhlý takovýhle obřady, které vlastně byly nějakým způsobem christianizovaný, nějakým požehnáním. A zároveň ta příprava, ty eucharistie, vlastně byla něco takového. Čili ta eucharistie, to je zase oběť. Oběť, aby ta úroda byla příští rok. Jo, nebo aby byla navždycky, ale nemůže být navždycky, když se udělá jedna oběť, je jasný, že prostě eucharistie se musí stále opakovat. Čili vlastně jako probíhaly ty oběti pohanským božstvům, tak vlastně tak vlastně tento cíl měla být ta příprava eucharistie. My víme vlastně, že tím cílem panovníků v této době, jak to máme i ve Švédsku doloženo, no ve Skandinávii, jak to popisuje ten básník Skald Snorri v té sáze o Inglinzích, o švédských králích, což byli vlastně pohanští bohové, kteří vlastně se stali, byli transformováni do role králů, počínaje Odinem, tak jejich hlavním cílem byl mír a dobrý rok. A to je něco, co stojí v základu, dá se říct, germánského pojetí práva. Jo? Jestliže v USA jsou ty velké spory neustále, nějaké ty soudní bitvy a podobně, tak když se podíváte do těch nordických pramenů, tak tam se dělá to též. Jako jo? Tam každý si myslí, že má svoje právo, jak se to charakterizuje někdy, a snaží se to právo nějakým způsobem prosadit. Jo? Tam je takový ten obrat, zákonem je vystavěna země. Čiže země není chaotická nějaká věc, že se to zmocníme nebo takhle. Tam prostě musí být nějaký ten řád. Ten Kristián taky takhle uvádí Přemysla Oráče. No, čili ten Přemysl Oráč tady představuje taky vlastně to zavedení té země. Čili tam přijíždějí ti velmožové, ale on má být uveden prostě. On vlastně založí, předtím to byl chaotický kmen Čechů, kteří běhali jen tak po lesích a potom jako se z nich stal prostě civitas, jako jo, čili určitá obec. Tady potom vidíme jiný příklady, takovýhle obětí, jako tady vidíme nějakého svantovíta, nebo se takového, který drží roh, který byl plný nějakého šťapsu, jo, nějakého, to zjednodušuju samozřejmě, nějakého posvátného nápoje. Ty posvátné nápoje samozřejmě mají dlouhou tradici u Indoevropanů. A ten on má takový ty vousky tam, jako, prostě takhle byly zobrazováni někteří, tady ty starý kmenový bohové. To je ve stěně jednoho z kostelů, myslím, že na Rujáně, kde z vnější strany tam byl zasazen tady ten kámen, patrně teda z nějakého bývalého templu prostě pohanského. My víme z německých pramenů a z německých a dánských pramenů, že tam prostě byly, že ty Slované tam měli velice vyspělou takovou tu náboženskou svoji tradici. Čili tady vidíme tento pohár a tady vidíme zase pohár v rukou Václava. Jo? Tady vidíte vlastně, to je ten jeho slavný přípitek na svatého Michala v té Boleslavi před tím zavražděním. Čili tam vlastně
Vidíme tu eucharistický pohár vína, který už je obrovitý tady, že jo, prostě, jo. A který vlastně ukazuje vlastně tu cestu ke spáse, jo, tam je ten anděl, jo, který už avizuje prostě, že dojde k tomu zázračnému martýriu a že dojde teda k té spáse. Tady pro zajímavost potom je zobrazený Boleslav jako takovejhle nějaký nezletilý uhrovitý kluk, který je nesvéprávný téměř a sedí na té mohutné postavě toho bousatýho velmože, což by měl být asi ten Hněvsa, který patrně tu vraždu zosnoval. A tam ta parta za ním, to vidíte, že to jsou takový dost vražený typky teda jako. A ten Václav tady už je provedený v takovém, ta malba odpovídá i jeho vizáži, teda jak to známe z lepky, nebo jak to známe i z té sochy Parléřovy. Tento obraz byl vymalován jak knižní malba kolem roku 1000, po roce 1000, patrně někde ve Fuldě, se uvažuje na žádost kněžny Emy, která byla v emigraci v této době se svými dětmi. A měl to ukazovat, jako obrátit se na pomoc, aby ten Václav přispěl Přemyslovcům vrátit se k vládě, protože v Praze byl právě Boleslav Chrabrý. Prostě, jo? Čili oni se vlastně obraceli i o pomoc vlastně na císaře Jindřicha II., kdy Přemyslovci měli štěstí, že Jindřich II. Předtím nuceně žil také v klášteře. Ta hlavní saská větev ho dusila. A on se patrně znal i s Kristiánem, znal asi václavské legendy. Čili on potom, jakmile se dostal k moci, tak to, jakmile vyhnal toho Boleslava Chrabrýho, tak instaloval tu českou dynastii zase v Praze. Jo? Čili tady vidíme, že ten vztah tady byl velice pozitivní a že to vlastně byl prospěšný. Tady vidíme tak pro zajímavost to zavraždění, kdy tady vystupuje ten kněz Boleslavův, který teda měl přivřít ty dveře, aby Boleslav nemohl najít azyl v tom kostele. My skutečně víme, že azyl se dodržoval, protože když se vraždili Slavníkovci, tak ti utekli taky do kostela a nemohli je dostat ven, ty útočníci. Jo? Takže je přemlouvali, aby vyšli prostě. Jo? No a pak je dostali ven samozřejmě a povraždili. Tady teda ta Václavova družina, ta spala po tom mejdanu prostě celonočním zřejmě. Jo? A ten nebyla připravena prostě na tady ten útok. Tady vidíme lebku svatého Václava, které můžeme říci, že je samozřejmě věrohodná, stejně jako všechny ostatní ostatky. Prošlo to přísným vědeckým výzkumem, podílelo se tam na tom desítky lékařů s tituly před jménem i za jménem. Byly tady rentgenové snímky, známe tu krevní skupinu Bčko. Takže tady máme tu Václavovu lebku, kde je jedna jizva, která nebyla vyhojená, což odpovídá vlastně tomu popisu, jak je to právě ty staroslovenské legendě. A můžeme říci, že teda ona by, tady ještě mám něco k té historii tohodle. Tady vidíme situaci právě, kdy vlastně byly odkryty tyto ostatky a to bylo velice pozdě, až v roce 1911, kdy se účastnili opět těch akcí právě lidé také z přírodovědecké fakulty, asi medici tam byli nějaký, nebo z lékařské fakulty, byli tam antropologové, kteří právě se účastnili toho výzkumu, těch kostí, které byly nalezeny. A tady vidíme teda podlahu svatováclavské kaple. Dneska tady je taková mohutná stavbička nad tím, či tady vlastně byl ten hrob Václavův. A tady bychom pak mohli teda ještě zmínit, jako, že teda ten význam toho Václava potom byl takový, což vlastně ty legendy zbudovaly, ale trošku to navazovalo i na tu pohanskou tradici, na to starý charisma. Jako, jo? Čili ten Václav, tady vidíme korunovační denár krále Vratislava a svatýho Václava na reverzu, a tady je hezky ukázán vlastně ten princip vlastně té legitimity toho staročeského státu, který byl zbudován vlastně na tady ty události. Čili tady sedí král, vidíte, že ta koruna je tak předimenzovaná, aby bylo vidět skutečně,
že to je první česká koruna. Ten světec teda, tady psán Venceslaus, jo, tady Vratislaus, ten drží kopii a to je kopii, kterým předává vlastně legitimitu té vlády. No, takže se předpokládá se, že existoval takový posvátný kopii Přemyslovců, potom se tam toto zapletlo ještě za Vratislava svaté kopii Římské říše, kdy Vratislav v té jedné bitvě u Flarheimu prostě získal kopii jednoho protikrále, který byl, měl být kopii toho posvátného kopii, kterým byl proveden Kristův bok. A tyto kopii všecky vlastně byly jakýsi symboly spíš. Církev dobře věděla, že to nejsou žádný pravý kopii, nicméně to bylo uznávané, že to je taková jako, byl to taková jako fetiš nebo taková něco, co skutečně stělesňovalo tu symbolizovalo tu moc, že to kopii, to byla vláda nad světem, v daném případě to byla teda vláda nad českou zemí. Tady potom vidíme takový ten pozdější záběr, kdy vidíte, že se všecko je takový civilizovanější umělecky. Tím, co vlastně dostáváme k dnešnímu výročí nebo včerejšímu narození Karla IV., že tady je takzvaný votivní obraz Jana arcibiskupa Očka s Vlašimi. Tady vidíme právě symbiózu říše a Čech. Říše a Čech a světské a duchovní moci. A to všechno vlastně bylo takový evropský jádro, který se symbolizovalo právě v Praze. Čili vás král IV. Rozhodně nemůžeme brát, že to byl jenom Čech prostě, největší Čech, jak se píše. To byl Evropan prostě, jako, jo? To byl z těch českých Evropanů byl největší, jako, jo? Takým českým Evropanem je taky Havel třeba, že jo? Nebo Masaryk je český Evropan, jako, jo? Čili tady vidíme Evropana Karla a tady je postava svatého Karla Velikého. Tady samozřejmě panenka Marie, tady je synek Václav a tady je svatý Václav, teda skorouhlý, kde je teda ta takzvaná plamenková orlice, černá orlice s plamenky červenými, která vznikla na pomezí 12. a 13. století jako symbol, ty plamenky, o tom se ve středověku vznikly takové teorie různý. A tady ve spodní straně máme teda ty duchovní osoby, tady máme teda arcibiskupa a tady máme další svatý, tady máme svatého Prokopa, svatého Vojtěcha, svatý Vít a svatá Ludmila. Čili tady máme vlastně shromažděný takzvaný český nebe. No, český nebe vlastně, který vlastně bylo, zajišťoval dokonalým způsobem prostě tu společnost z té metafyzické stránky. Jako, jo. Takže já bych skončil tím, že širší zhodnocování výkladu středověkých legend nám může otevírat celé spektrum informací bez ohledu na naivní líčení zázračných jevů odporujících přírodním zákonům. Děkuji. Jaké otázky? Můžu se zeptat? Ano, samozřejmě. Já bych se chtěl zeptat, protože chci řekli ryze dětinský dotaz na tu přírodu svatého Václava. Já nevím, jestli někdo z vás měl na hlavě kopii týhle ctí helmy. Ne, já jsem ji měl v ruce. Ty jsi měl v ruce, ale neměl jsi na hlavě. Ne, nedá se nasadit. Nedá se nasadit. Tam nepatří. A ten nálesník žádný nepatří, ten skutečně musí být něco, co je pro dodatečně přidělaný. A vůbec vlastně, proč to tam je a proč to dodatečně přidělaný? No, i ten meč je jako upravován. O tom se vedla diskuze několik generací kunsthistoriků, vždycky každý přišel na nějaký krok, další generace přišla na další krok, jo, čili postupně se to rozkrývalo, čili je to vlastně opačně, vlastně ta helma, ten je tam daný dodatečně, ten násosník, ale předpokládá se, že asi nebyl problém v té době ho mít nějak jinak v té formě, protože to byl obchodní artikl prostě. Rozhodně to v tom 10. století se předpokládalo, že se to teda dával právě dohromady. U toho meče, ten meč je teda z toho, to tělo toho meče je z 10. století
ale je tam takový ten kříž potom uprostřed, takový ten je z toho doby Karlovy, a pak ještě ten jílec je taky tak změněný nějak z nějaký době. My taky máme v Praze, já jsem to sem ani nedával, meč, velice vzácný meč svatého Štěpána, který zřejmě získal Přemysl Karel II. Během těch svých těch válek, ale spíš to získal, on tam měl takové ty sňatkový spojení s Arpádovci a tam část Arpádovců potom utekla do Prahy i se státním pokladem. Jako, no. Ten státní poklad pak byl vracený, ale asi ne celý, protože tento meč zůstal u nás. Jako, no. Zůstal teda v tom pokladě svatovíckým a ten je takovej hrubej ve srovnání s tím mečem Václavem. Vypadá úplně jako starobylej. Jako, jo. Tak zřejmě ta údržba toho meče je důležitá taky. No, samozřejmě já nemůžu vyloučit, že tam není nějaký omyl, že se další generace vědců nezjistí ještě něco jiného. Jako, já jsem po technické stránce ten meč svatovlaslavský neodpovídá vlastně době, ale předpokládá se, že byl překovaný z materiálu původního meče, protože k tomu jsou vlastně dvě pochvy, ale jedna z nich je kratší. Ta by odpovídala vlastně tomu tvého té doby. Takže jako materiál je původní, ale pravděpodobně to celý jako vypadalo úplně jinak. No, potom je to s těma kopíma, tam většinou ty násady kopí jsou ze dřeva, ty většinou pak nějak se odpadly, takže byly vyměňovány. Ale i když čtete třeba z těch řeckých bájí takový, nebo z takových těch legend, tak tam třeba popisujou, to mě tak zaujalo jednou, prostě, že tam byl člun, nějaká zázračná loď v nějakém chrámě, ze dřeva, jako, jo? A jak jsou ty Řekové kritičtí, tak ty psali, ale protože se neustále nějaká část odpadne a dáváme tam novou část, tak vlastně ten tvar je stejný, ale to dřevo už je úplně jiný. Jako, jo? No. Když o tom středověku toto neřešili, jako, jo? Jestli to je původní, jak je to původní, to už prosím, tak detailně to nešli. Ona je tak ušila, je úplně malá. Tak oni to jsou dost těžké věci, že jo, na nošení nebo tak. No to by nenosilo tak, jak to člověk nosil není. Dál někdo? Já jsem se ještě chtěl zeptat na takovou věc, že tady byl zmíněný boj s těma Maďarama, že Maďarové byli nakonec poraženi. Já jsem kde si četl a už nedokážu si vzpomínat, že to bylo nápad za velkého přispění českého odřadu, který tam byl. To byly, vlastně jsou to dvě bitvy. První je bitva Uriáda a ta byla vlastně za Jindřicha Ptáčníka. A druhá bitva, to, co máte na mysli, to byla bitva o Habsburku na Lešském poli, ta byla v roce 955 a to už bylo za jeho syna Oty. A u toho Riáda tam teda vlastně, to byly poprvé poraženi, takže pak se stáhli nějak. A potom, když zemřel ten Jindřich Ptáčník, tak znova začali Maďaři útočit, až teda potom je dorazil zase ten, protože došlo k rozpadu té říše celý, jo. Ty vévodové si řekli, že už to král poslouchat nebudou. Jo, takže tam byli tak, někteří, byly tam prostě různý varianty, že jo. Tam byl ten spůrný bratr Jindřich a podobně. Nakonec tomu Otovi se podařilo po další době, právě s přispěním taky biskupů a to bohatýho kléru, že ty biskupové chtěli mít ten jeden stát, tu jednu velkou říši, tak se podařilo všechny tady ty marginální síly nebo ty odstředivé síly prostě odstranit. A takový poslední krok vlastně bylo potom to tažení do Čech, jako jo, tím on jakoby zarovnal celou tu oblast vlivu. A pět let poté teda Maďaři udělali ten veliký vpád k tomu Aušpurku, kde obléhali Aušpurk, tam to bránil svatý Oldřich prostě, jo. A tam přišlo velký vojsko. Tam, když se popisuje ta bitva, tak se tam ukazuje zase, že vlastně tam bylo asi 8 divizí, abych tak řekl, z toho jedna česká. A ten císař taky měl jen tak jednu divizi, jako jo, ten bavorský vévoda tam měl 3 ty oddíly. To byl alianční vojsko. To byl teda bratr už jeho, teda Jindřich, on to pak posadil do Bavorska. Čili i ta pozice toho Oty nebyla tak mohutná, jak by se zdálo v tom zpětným pohledu, že Ota Veliký zakládá Německo. My vidíme, že i tam vlastně ty Čechové hrály asi dost důležitou roli a samozřejmě všichni ti spojenci, co se tam sešli tehdy. Jako, jo? Ale veškerá slava potom spadla na Otu. On porazil ty Maďary. Jako. On se tenkrát i rozhodl, že založí právě arcibiskupství v Magdeburku a tomu vůbec neprošlo tehdy. Jako, jo?
to trvalo prostě ještě 10 let, než prostě to prosadil, musel počkat, až zemřel biskup Halberstadtu a podobně. Takže nebyl takovým jako světodějným panovníkem. Byl samozřejmě světodějný v tom, že prostě mu propojil různý ty věci, ty integrační trendy do jednoho proudu. No, ale řekl bych, že ty zakladatelé toho německého státu se nevyznačovali tím, že by ničili, že by byli takový ničiví agresoři nějak, jo? Jak to tak, když se píše, jako někdy se vytváří taková ta představa, jako taková bismarckovská nějak. Jako, čili tam vlastně vidíme naopak, on neustále to vidíme, je to vztahu k Čechám, jako, jo? Prostě musel se přitáhl s tím vojskem v tom roce 1950, aby teda obnovil tu autoritu, ale tím to skončilo, tady nebyl žádný další, nějaký speciální násilný vztah, jako, jo? Tady se vlastně navazovalo na to, jak to bylo kdysi za Karlovců vždycky, jo? Ta stará tradice tady platila. Taky kronikář Kosmas pořád se podvolává na Karla Velikýho prostě, jo. Čili to byla prostě legendizována. Ten kronikář Vidukind prostě potom z toho udělal jako bitu, která mu otevřela cestu k císařské koruně, což byla kronikářská fikce zase taková, jako jo. Ale rozhodně ta bita byla důležitá, protože ty Maďaři přestali potom útočit a naopak ty Čechové začali útočit na východ. Čili po této bitvě zřejmě Čechové udělali nějaký vpád, až se dostali do toho Krakova, který zabrali. Že? U Krakova jsou archeologové tam našli, tam v té oblasti přemýšlel Krakov jako maďarský hroby, typický, jezdecký, jako, jo? Ale ty prostě skončili a spojuje se to s tou dobou, ty české invaze. Znači, česká invaze vlastně byla opřená vlastně na to spojenství s Říší. Dál? Dál. Čili to znamená, že ti Maďaři více méně ovládali poměrně rozsáhlý území od Polska, všechny přes dnešní Slovensku, Moravu, až do vlastního Maďarska, že to vlastně byla jejich taková zóna vlivu. Ano, to byla zóna vlivu. Právě třeba, co se týče Moravy, tak tam jako moravští archeologové teda bedlivě sledují ty stopy maďarské. No a říkají, že prostě Maďaři zničili ty hradiště, teda evidentně, jo, tam jsou dneska, ty metody jsou docela dokonalý, jo, znaš se ty šípy maďarský prostě, jo, dokonce jakým způsobem leží, v jakém směru jsou ty šípy tam nalezeny, jo, ale nic tam nebudovali speciálního, jo, čili to území nějakým způsobem fungovalo na nějakých rodových nějakých vztazích, ale ty hradiště nebyly obnoveny ani Maďarama, ani Moravanama. Jo? Ale u některých kostelíků se ještě pohřbívalo, ale to prostě nebyly žádný knížecí pohřby. Čili to křesťanství tam nějak fungovalo, nejasně úplně. Jo? Ale Maďarům prostě stačilo takovou ta sféra vlivu. Že oni samozřejmě byli kočovníky, oni nedělali kolonizaci nějakou. Jo? Třeba Vikingové, když se třeba zmocnili kusu Anglie, tak tam skutečně zavedli svý rolník, usazovali se tam jako rolníci potom. Jo? Stejně tak v té oblasti Nant, Británii, tady těch oblastech, oni vyhnali ty místní obyvatele a sami tam začali jako hospodařit jako rolníci. Kolonizovali to takhle, jako, jo, nebo i v oblasti na severu od Novgorodu, v Rusku, jo, takže nebyly, prostě každý ty skupiny těch velkých etnik, které měly svý specifika, tak měly prostě svý takové projevy speciální, no. Čili Maďaři jako se neusazovali v té době. No, je to synkreze, samozřejmě. Jak se to synkreze?
To je jasný skoro vždycky. Jo, myslíte ta věc, jestli jsem musel obchodně? No, tak ještě asi to nás je obchodně. No, já tady to by vám lépe odpověděl nějaký odborník na tu srovnávací literaturu nebo na náboženství. Já si myslím, že tady prostě je vždycky to nějaká meditace taky, jako, jo? Že to není tak, že by si řekli tak a teďka si vymyslíme, uděláme z Odina Krista, jo? Nějaký, že by to byla nějaká ideologická agitka nebo něco takového. Ale bylo to prostě nějaký prostě tady je nějaký společný meditační, metafyzický spojení. Prostě, jo. Protože samozřejmě ten, když si čtete skutečně evangelia, tak vidíte, že to je úplně jiná atmosféra, než to, co je ve středověku. Jako, jo. To by se Ježíš Kristus zase podivil teda. Jako, jo. Mám to vlastně odpovídají v reformě římské okupace Jindelia. V podstatě odráží docela dobře tu dobu ještě. To byla civilizovaná velmi doba, že jo. On byl učenec, tam rozprávěl v tom chrámu, tam u toho jezera prostě. No. Ano. Já bych se chtěl zeptat, jak se díváte na věrohodnost popisu poměru za pozdních přemyslevců, tak jak v tetralogii spisovatele Vondrušky. No, já jsem tu tetralogii nečetl, protože nemám čas jako takhle marnit ten prostor. Jako, ale co se týče Vondruškových, takových, jak má takový populární nějaký vystoupení, tak to jsou prostě hrozné věci úplně, jako, jo. To prostě je nemorální, bych řekl, z toho hlediska historického. On třeba tvrdil, že Přemyslovci tam má, jakože, že tam má takovou tu větu, že Přemyslovci neměli rádi Němce, nějak tam má. Říká tam, Přemyslovci Němce nemuseli, tam třeba uvádí, jo. Takový ten obrat, jo. No, Přemyslovci, samozřejmě každý německý historik dřív věděl, že Přemyslovci vlastně byli velice úzce spojeni s německou kulturou, s německýma dynastiema, s rodem. A prostě Přemyslovci mluvili německy velmi dobře, všichni zřejmě, už počínají Vratislavem teda, jako jo. A ta němčina tady nehrála roli nějakého šovinistického, expandujícího nějakého jazyka, a to byl prostě aktivní jazyk, který spojoval prostě nějaký ty vojenské elity a obchodní elity v té střední Evropě, aniž by tam byly nějaký ústavy akademie věd, které by vymýšleli, jaký má být slovesa nebo podobně. Prostě byla tam ta tradice u těch Franků nebo u dalších těch kmenů, prostě ty špičkové kultury jazykový německý. My víme, že Václav II. Třeba napsal ty tři básně, takový milostný, prostě tématem je platonická láska právě v té hornoněmčině. A to jsou prostě krásné věci a prostě ty souvisejí prostě s rozsáhlou uměleckou prostě produkcí, která byla v celé střední Evropě prostě, jo. A to prostě není na tom vůbec nic jako speciálně jako protičeskýho nebo tak, jako, jo. Protože ten český jazyk, ten jako teprve nabíral sílu, že, za Karla IV. Máme v češtině už prostě všechny žánry možný, jako, jo. Ale za toho Václava II. To teprve začínalo, jako, jo. Vlastně ta kronika Dalimilova a Alexandrejda, ty přicházejí tak v té době toho Václava II. Dalimilova kronika, ta je sepsaná asi 1310, nebo potom v roce 1310, ale ta Alexandrejda patrně tak 1290, jako, jo. No. Ale jsou to pěkný, ta čeština už je pěkná, je vědět, že ten český jazyk tady fungoval nějak literárně. Ale rozhodně se nedá říct, že by Přemyslovci byli nějak proti Němcům, nebo něco, to jsou úplně nesmysly, jako, jo, naprostý. No a potom ještě, tam jsou ty další, jo, takový zkratky, jako, jo, který jsou úplně nepřijatelný, prostě, jo. Protože ty evropské dějiny nejsou tak špatný, jak by se zdálo, tak, jo. Naopak jsou, myslím, někdy vzorový pro nás. Thank you.
Prosím. Já jsem se ještě chtěla zeptat, kdy vlastně se zhruba formoval vůbec ten žánr hagiografie a kteří ty svědci vlastně poprvé vstoupili do tohoto žánru? No, já jsem to jako naznačil. Prostě to vzniklo ve starověku, jako, jo? To znamená ty křesťanské části antiky, jako, jo? To druhé, třetí století před Kristem, čtvrtý století, prostě, čili tam vlastně byly ty příklady těch různých osob, tam byly i ty poustevníci v Egyptě třeba, jo? Že tady vznikaly ještě jiné texty, jo? Takový ty kolem toho mnižství, svatý Antonín a takhle, jo? Čili potom vznikaly filozofické texty ty apologie křesťanství, ty polemika proti pohanským filozofům, že to už je od druhého století, prostě, jo. Čili v rámci tady jen z toho širokého takového literárního proudu vznikaly ty legendy, které byly spíš na okraji teda, jo. Třeba ten autor té Montekasinské legendy tam píše na začátku, že píše tu legendu, ačkoliv teda většina, a to je psáno v Itálii, většina lidí se na to dívá úplně úkosem, jako jo, že všichni v té Itálii chtějí dělat spíš tu filozofii, jo, číst si Platona a takhle nějak, jo, a to máme, prosím, teda to 10. století, ale on jakože napíše o tom Václavovi, protože to je takový čistá osoba, čistý světec, jo, takový čistý křesťan, jo, no, ale předpokládá tam, že Václav taky četl Platona, jako, jo, jako, a tam vlastně tam je to i tak orientovaný, vlastně, že ten Václav byl jakoby takový demokrat, že jako hájil prosté lidi proti mocným, jako, jo. Tak to jsou zase vlastně ty takové souřadnice, bychom mohli říct, kulturní ty Itálie, která byla úplně jinde prostě než ty Čechy samozřejmě, jako, jo. No, ale třeba taky třeba Kosmas, když píše svoji kroniku, tak píše, ta kronika to není nic vlastně důležitýho, jako žánrově. Důležitý jsou ty spisy svatých otců, teologické spisy, filozofické spisy, to jsou důležitý. Jo? A on říká, ta moje kronika, to je jako čistá voda. Jo? Tamto ostatní, to jsou těžké nápoje. Ale když si chcete odpočinout a osvěžit se nějak, tak si napijete ty čisté vody. A to je ta moje česká kronika. Jako, jo? Čili jak kroniky, tak legendy nebyly brany jako špičkové intelektuální záležitosti, ale pro tady ty národy v té střední Evropě vlastně nic jiného nebylo. Jo? Zatímco ve Francii existovaly filozofické spisy. Ještě někdo? Jestli ne, tak někdo by začal.